Obory elektrikář, mlékař a truhlář, které patří pod Gymnázium Karla Václava Raise a Střední odborné učiliště v Hlinsku, se vyučují od září 2021 také v nově zrekonstruované bývalé administrativní budově ETA. Pátek 5. listopadovní proběhl den otevřených dveří určený nejen budoucím studentům, ale také široké veřejnosti. Od 14 do 17 hodin se zavítali zájemci o studium v doprovodu rodinných příslušníků, přišli se podívat bývalí zaměstnanci ETY a možnost prohlídky využilo mnoho lidí z Hlinska i okolí. Ve škole nyní probíhá výcvik odborných předmětů a výuka teorie zatím v budově gymnázia, postupně se veškeré odborné vzdělání přesune sem. Škola navázala spolupráci s firmami v regionu, o nové obory je už nyní velký zájem ze stran budoucích zaměstnavatelů. Zázemí pro učební obory navštívili i ředitelé a zástupci základních škol z regionu a v těchto dnech probíhají exkurze pro žáky 8. a 9. ročníků, pro které bude studium v místě bydliště s jistotou pracovního místa po jeho absolvování dobrou volbou. Poděkování patří městu Hlinsku, které o navrácení středního odborného školství dlouho usilovalo, i Pardubickému kraji, bez jehož podpory by se jeho návrat nepodařil. Pokud jste den otevřených dveří nestihli a zajímá vás, jak to vypadá reálně v nových prostorách střední odborné školy, určitě bude i další možnost si zázemí pro obory elektrikář, mlékař i truhlář v blízké budoucnosti prohlédnout.